Mikla Kolenského a Černákovi Červeného jednoho. Protože bylo jen to, když jsem to nechci, aby zblokoval
jsme tě koupili, tak to se mi povedlo a všechny tím živě. První se tu odletnou zápasu trojit na 3-3. A Mirko Kolonský to zvládl naprosto pomožně. Technicky zakončil a je to 8 do Krkolákovice. Takže jsem podařil krátkou nějakým zapytit technické dokončení na konopě. Ten je tak přistal čtvrtý bod pro třetí. Yeah.
Novastová pávka. A poté už to bylo druhý potřeba kolice. 2-2. Tentokrát Janko Pomstichný, když nechal Kolenský do centimetry od toho, aby skapil jeho smek a Janko by se tak mohl pokračovat ve hře. Průběžný vztah 3-2, druhý set podvetného zápasu trojic. Nemčeští blok Janko Kivika a se tím bude 4-2. Myslím, že trošky budou muset za 5 průjít jednou noku. Pro tentokrát Janko Kivika to bude mít podle sítě. Na konci sítě nějaký 4. Thank you.
tentokrát to je to úplně optimálně. Výsledek byl ten, že neprošel Kurko třetí a já tomu přesluží na Primusu a máme tu timeout. Fight!
na konce. Opět hledal všechny vedoucí potom srdce. Je koupa, zapomněl jak si tím dostali z toho produce letoho. Ale útok mu vykází na raně, prvává na srdce. Tak to v tomto případě, polakovický tým nám to úspěšný. A kůra se opět první. Osupy. Thank you.